Pánovu flétnu. Docela by mě lákalo použít nějaký kostelní varhany. Violončela. Chtěl bych mít v písničkách živý smyčce. Fanfrnoch. Na světě je spousta zajímavých lidí, osobností, ať už jsem je potkala, nebo můžu poslouchat jejich hudbu, takže to se nedá říct v krátkosti. Mozart. Hope Sandoval z Maisy Star a potom Billy Martin. Živý koncerty. Bez alternativních cest? Vlastně nevím úplně, co znamenají tady ty kategorie a šuplíčky. Bez smradlavý stodoly. Asi devadesátky. Umím držet lžičku na nose. Elektroakusticky. Oboje. Asi záleží, do jaký situace. Taková ta křižovatka s tramvajema a feťákama. Já nechci nadržovat. Záleží, na co má člověk zrovna chuť, abych brala obojí. Nejsou guilty pleasures, jsou jenom pleasures.